Takže čau lidi, vítám vás u prvního videa dělání si srandy na Skypeu. Takže s námi je tady Konflikt, ten je s náma, Erik, ten je proti nám, ten je taky s náma. A nějaký CZ Killer, ten dupe soby. A má anální výplach vyjebaného análního kanálu. Nepřišel ještě na naší stanici. Takže a teďka už se tady volá, no tak jo. No tak zvedni to. Hej, Pepo, pozví tam všechny, co jsou online. Já počkej. Hej ty cigane, CZ Killer CZ. Už máš spravený server, nebo ti furt padají pluginy? Asi padají pluginy. No nevadí. Takže já mám rozhodně lepší jak ty, že jo? Dej do piči, ty čura. Já mám novou IPAN, ale ty od tebe, víš. Ale tak proč se tu připojuješ? Aspoň mi tam hraje víc lidí jak tobě. Tak proč se tu připoješ do hovoru, to je pro cigany. Ty jsi Vietnamec, ty, běž do Pacovi. Tak, Hikorio, jsi tam? Jo. Hele, tak teďka poslouchej, jo. Nějaký doktor mi teďka tohle zavolal, jo, hele, já ti ho vytočím a poslouchej, co mluví, jo, dělej, běž. Dobrý den, tady k stanice z Prahy, na výplach análního kanálu. Prosím, ozvěte se na telefonní číslo 691 983 192. Toto je. A jakmile zavoláte na toto číslo, hlaste se, ať vám udělá výplach kanálního kanálu Erik Games. Nebo taky Jessie Sadílková. Táto Le, taká kráva svíňa. Je Erik, to je svíňa, buba, kráva. Já vím, však právě proto on dělá výplach kanálního kanálu. Hej, Hikorio, taky si něco vymyslí a říkej jim to na Skype. Přizvi všechny kamarády do hovoru. Zahrajeme si. Jo, jinak Hikorio, můžeš pozdravit do videa? Hej, Hikorio, pozdrav do videa. Čau, ty bubáci. Dej volá. Počkej. Hej, Hikorio, pozví tu všechny ze Skypeu. Počkej, pozdrave Ne, paní Killer. Tak ne, jedem. Tvoje, kolik lidí už si mě blokoval? Jenom pár. Tak ještě jeden útok zkusíme a pak ukončíme hovor. Jo, jinak komu FG pozdrav do videa, prosím. Kdo to byl? Nevím. Komu FG? Slyšel jsi, ne, ten kašel? Asi nechcem mluvit, to je jedno. Hlavně ať pozdraví přesně do videa. Pak mu nezapomeň poslat kanál. Jo, už něco píše. Žere bramburky, vole. Aha, to nevadí. Kolik jsem jich pozval? Dost? Hej, tady Cigán SOS. Ano, No, halo, co je? nič. Tvoje mama dupe se sobem. Co chceš? Jebe. Že jsi cigán SOS? No, Cigán SOS, no však to. Že jsi, no. No, tady, A můžeme za to. tady doktor na anální výplach kanál. Ano, tady grrrrrrr. Ano, tady grr. Dobrý den, CZ Killere.
běžte volupat svoji babu a sobu. A běž na vyplach análního kanálku. Ale naučil se Možná ho máš zaplněný, já nevím, jestli ho máš Hej, zaplněný, naučil se tak češtinu. zastav u pokladny. Jak ti Hej, určitě naučil se pomůžou. češtinu. Jak ti určitě pomůžou. Běž na vyplach análního kanálku. Běž na vyplach análního kanálku, slyšíš? Tak já teď zase. Cizukilere, jsi s náma nebo proti nám? Zídám. Nevím. Pojď s náma, vymysli si nějakou parádní historky a hodí si historku, pozvi tu všechny lidi a pozdrav do videa. Nazdar. No vidíte, tak aspoň někdo pozdravil. Hned po konfu. Hele Dany, mám tady pro tebe extra zprávu od pana doktora. Takže mám to tady na papíru, takže Dany, poslouchej mě dobře, jo. A já jsem pan doktor Zidan. Já jsem měl zástupce pan Jo, to je Zidaníček. můj zástupce Zidaníček a Komfg to je pan zástupce Zidana Devať. To je Zidan Devať, jo? Takže poslouchej dobře, co mi tady pro tebe pan doktor nechal Zidan, jo? Hele, takže. Nějaký. Máte velikou chorobu mozkového Zidana. Je to velice vážné. A taky byste si měli stavit na pokladně číslo 14 na výplach análního kanálu. Je to velice nutné. Máte tam nějaký zánět. Vyzvám, tak zajdu k doktorovi. Pozor, zveme vás na pokladnu. Takže si tam můžete objednat službu masturbujícího ptáka a i nemasturbujícího ptáka. Kurva, bojíš mě křičit. Píše na www. Všichni lidi, co volají s náma, jsou Přesně krajové můj tečka zástupce CZ. Zidani 2. Nebo jak se jmenuje. Tam najdete všechny Zidanové, kteří Ano, se hej, zúčastní tohoto Klare, análního pozvíte kanálu. úplně všechny, co máš na Skype. Ať je prdel. No dobře, no. Nejdou nějaký? Takže to nejde víc. Pozor, volá pan ředitel. Prosím, Dany, přístup k nám a pojďte na výplach análního kanálku. Aspoň se tam můžu podívat. Ne, děkuju. Ale potřebuješ to. Ne, Tvůj nepotřebuji. kluk gruby boj, už tě prý neprcá, co? Bohem. Tak to je blbá bukvičárna, no. No jo, no. Radši bych vypadl s Veteserem nebo s Erikem. Je jenom anální kanál. Anální kanál. To mojí Skypeu. Anální kanál. Co robíš ty imbecile? Počkej, já si teďka volám s Dany a s Gamerem a s všema těma. Jo, Dany říkala, že by tě zase chtěla do postele, že prý jsi tam natřel. Ty draku. Ty jsi imbecile. jiný čávo, já vím. Anální kanál. Ach jo. Hej, Dany, pozdrav svého miláčka, hele, majitela. Pozdrav, Ne, teď děkuji. přišel, hele, tu je. Hej, ty se tomu debi nesměješ, to potom ti hned to, že si děláš srandu. Jestli ho nevypneš do 5 minut. 5 minut, oka, dám ti na to 6 minut. Dobrý den, pane Original Gamma Jesus. Tady já a můj kamarád Zidan 2, já jsem Zidan 1, jo. Já se jmenuji tvoje mama Dupe ze Jo, a jak se jmenuješ? Mé příjmení je Zidan. Takže takže pan doktor OK, takže jak se jmenuješ, takže si tě jdu odebrat z kontaktu, ahoj. No, mě to nezajímá. Jo, nikdo není Zidan. Nikdo nepochopí Zidan. Hej, Aragorne, jestli mě slyší. No píči nám to. Hej, Dany.
Dani, prosím, přizvi sem všechny, co máš na Skypeu. Kolik už to video trvá? No? Jak dlouho? No dobrý, to bylo pro tento díl vše. A my se s vámi loučíme a ahoj.